Trénuje mě Ježíš. Ježíš poslal satana na mantinel. Ježíš poráží Jidáše. Ježíš vyhrál biatlon. Nuda je zahnána, když maluju si na pána. Tati, pomohl bys nám s referátem do školy? Máme vyhledat nešetrné spotřebiče. Bude mi ctí. Dobře. Urovnávač kníru. Odpojil jsem jich víc než holandští doktoři. A teď se jukneme na elektroměr. Zatím musí být nějaká vyšší moc, co se to děje? Můj pokoj, dětský, kutilský koutek, bunkr Beatles, obývák pro leváky. Co to je? Pronájem ruských kol bratrů Riketů. Hej, pouštím si muziku. Homer Simpsone, co všechno jsi na mě ještě napojil? Přísahám, že nic. Vážně? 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 Má slabina. Třetí, vážně. Pojď za mnou. Tady doprava. Schovávám si tu maso pro případ, že přijde apokalypsa, ale nevypnou proud. Homre, to je moje flednička. Tak hele, Flendersi, už mám těch tvých přihlouplých flenderismů plný zuby. Tak se ten mrazák jmenuje. Oukili Dukahama. Hned vedle sopky Rádži. Měj se hezky. Ne, všechno se to zkazí. Neopouštěj mě, flákoto. Já ho upeču, zpracuju a udělám ti z něj sendviče. A já budu čekat a bát se. Tak jsem ho upekla, nakrájela, nadělala sendviče a okrájené zbytky jsem dala psovi. Někdo je tu nenažranej. Tady máš, hochu. Jen si dej. Chceš ještě? Pořád hladovej? Taky psi nevědí, kdy mají přestat jíst. Klikaři. Tada! Marge, opět se ti povedlo proměnit další z mých neúspěchů ve skvělý jídlo. Kéž bys to tak uměla i s Bartem. Mami, táta si mě zase představuje jako jídlo. Vidí nás tak všechny. Může mě někdo namazat máslem?